Tak dobrý den, já vás všechny zdravím. Máme 10 hodin, možná ještě minutku počkáme, než se všichni připojí. Dobrý den. No, vzhledem k tomu, že mě trvalo připojit se asi 5 minut, tak bych ještě určitě chvilku počkal. Zeptám se, vidíte, Mirku, tu prezentaci? Dobrý Jo, den. Prezentace je vidět. Super, děkuju. Zeptám se potom, ta nahrávka z toho webináře bude přístupná těm lidem, co jsou přihlášení, nebo jak to funguje, nebo to bude na Určitě nějaký webu? ta nahrávka bude přístupná, my vám ji zašleme e-mailem po skončení webináře. Zároveň bude přístupná i zpětně, kdyby se někdo na ten webinář jakoby registroval zpětně, tak se na tu ukázku může podívat. Ale vám ji pošleme. Děkuji. Prosím. klidně se můžeme ptát, možná bych dal fakt těch 5 minut, protože vím určitě o více lidech, kteří se chtějí přihlásit z řad našich zákazníků, aby jsme na ně chvilku počkali, jestli mají problémy třeba s připojením, tak klidně můžeme začít nějakou jako diskuzí ještě, nebo Bára, co myslíš? Tady vidím 13. No, počkejme ještě tak 2 minutky. Já možná třeba bych začala tím, že nás představím a začneme takovým Aha, úvodem. jo, pardon, já jsem si neotevřel všechny, jo. Já jsem si tam je těch pár, co vidím tady nahoře, takže v pořádku. Jo, tak Já se ještě dívám, jestli... No, ještě bych možná chvilku... ještě bys počkal, dobře? No. Ale klidně můžeme začít jako úvodem a... Dobře, tak já bych vás Jo. chtěla všechny tady přivítat na našem webináři. Moje jméno je Bára. V Iveru mám na starosti marketing a je mi potěšením, že vás dneska tím webinářem můžu provázet a společně se mnou je tu můj kolega Mirek. Hned na úvod teda bych chtěla říct, že je to Dobrý den ještě jednou. první webinář z té naší série, kterou teďka budeme vlastně pořádat. Každý měsíc bychom chtěli mít jeden webinář zaměřený na jiný téma, takže kdyby náhodou se stalo, že by byl nějaký technický výpadek nebo něco takového, tak prosím mějte trošku trpělivosti, ale věřím, že bude všechno v pořádku, všechno jsme testovali, zkoušeli, takže všechno by mělo fungovat tak, jak má. Máme tady dneska asi 2 skupiny hostů. Ráda bych přivítala obě 2. Jedna skupina jsou naši stávající zákazníci. Je to skvělé, že s náma držíte krok, že hledáte nějaké nové cesty, jak iVero využívat efektivněji. A máme tady i nějaké nové zákazníky, kteří se s iVerem možná potkávají úplně poprvé, tak věřím, že dneska uvidíte, že ta automatizace nemusí být nějaký složitý IT projekt, že to může být praktická pomoc pro váš tým. Dneska jsme i v těch pozvánkách psali jsme, že to nebude žádná jako prezentace o 40 slajdech. Máme to rozdělené do několika bodů, vysvětlíme si, co budeme ukazovat, projdeme si cestu dokumentu od přihlášení na web, stažení souboru přes jeho vytěžení a po nějaké automatické uložení do systému Helios. Ukážeme si tu aplikaci iVero, ukážeme si přípravu prostředí v prohlížeči i v samotném Heliosu a hlavním bodem tohohle webináře je samozřejmě ta živá ukázka, kterou vás provede Mirek. Půjdeme v ní krok za krokem, ukážeme vám textový zápis, který budeme následně psát do nějakého AI promptu a v reálném čase uvidíte, jak se vše vykonává. A na závěr potom celý ten proces spustíme jakoby znovu. Na úplný konec po té ukázce je vyhrazený nějaký čas na vaše dotazy, takže klidně můžete si je třeba napsat do chatu, nebo si je můžete schovat na ten konec a pak se zeptat na to, co vás zajímá, ať to bude k tomu scénáři nebo k nějakému jinému scénáři. Mirek je mistr improvizace, takže ten vám určitě rád ukáže všechno, na co se zeptáte, co půjde ukázat v aplikaci. No, když bude všechno dobře, tak rád, ale...
Uvidíme. Půjde, určitě půjde. A jak už jsem tady na začátku zmiňovala, z toho dnešního webináře pořizujeme záznam, který vám potom pošleme, kdybyste se k něčemu chtěli vrátit nebo to ukázat nějakým vašim kolegům a podobně. Zároveň chcem poděkovat za podporu Asseco Solutions. A za mě na úvod je to všechno a předávám slovo Mirkovi. Aby Tak vám... jo, děkuju za slovo. Já začnu tím, že vlastně řeknu, Bára tady vysvětlila, jako, co budeme dělat. Já ještě řeknu, jako, proč to vlastně jako budeme dělat, proč musíme jako složitě z nějakého portálu zákaznického stahovat prostě informace, prostě proč si to jako ty informace nezajistíme jako jinak, nějaký dokument například nebo tak. No, je to hrozně jednoduchý, protože ne všichni to podporují. Když vám nějaká služba podporuje stahování, posílání e-mailů, posílání dokumentů e-mailem, tak je vždycky nejlepší vytěžovat ty informace z e-mailu. Všechno se nechá posílat třeba do e-mailu a z toho to vytěžovat. Ale pokud to ta služba nepodporuje, jako například tady Multisport, tak holt tam musí někdo jednou za měsíc přijít, stáhnout ten dokument a někam ho uložit, případně ještě vytěžit a vypsat. Jo, takže to je přesně pro tyhle ty účely a takových jako služeb jsou jako desítky, které určitě takhle používáte a nevyplácí se to vlastně nějakým složitým způsobem automatizovat, tak to dělají lidi ručně, ale my vám teďka ukážeme velmi jednoduchý způsob, jak tady toho docílit. Já ještě řeknu k tomu, že co je nejhorší, jsou vždycky live ukázky na začátek. A co ještě horšího než live ukázka naší aplikací, tak je live ukázka s AI, jo, protože AI se chová naprosto nepredikovatelně a my potom budeme chtít nějaký predikovatelný výstup. Jo, takže já vám ukážu, jakým způsobem se to tvoří. Samozřejmě, že všechny AI halucinují, ale já vám ukážu, jakým způsobem to udělat tak, aby se to měli plně pod kontrolou. Tak, takže já vysvětlím na začátek princip fungování naší aplikace, abyste byli schopni jako zadávat jednoduše úkol tomu našemu robotovi, tak musí to chápat i člověk, který prostě není programátor, je to člověk, který třeba ten proces vykonává, nebo člověk, který má na starosti ten proces. Jo, takže vysvětlím základní princip naší aplikace. My se díváme na uživatelské rozhraní nebo na ovládané aplikace stejně jako člověk, ať je to třeba Windows nebo Helios aplikace nebo webová aplikace a rozpoznáváme pomocí zase umělé inteligence, co se na té obrazovce děje a dovedeme jednoduše zadávat příkazy textově, teďka už nově, co má vlastně ten robot vykonávat. Existují dva způsoby, jak to dělat. Jeden způsob je, že se připojím přes vzdálenou plochu, co budu ukazovat teď, kde na té vzdálené ploše mám vlastně všechny ty aplikace, ale případně existuje druhý způsob, kde mám dva monitory a můžu učit toho robota na jednom počítači, kde na jedné obrazovce mám iViro a na druhé obrazovce mám třeba tu webovou aplikaci a ten Helios nebo jiný ERP systém. Tak, nejdůležitější úplně na začátku je si vždycky ten proces stanovit, vlastně ho definovat. Jo? První je samotná práce vlastně na tom, uvědomit si, že ten proces, který chci automatizovat, tak je ve firmě zaběhlej, funguje a není to o tom, že na tom procesu dělají 3 lidi a každý ho dělá jinak, jo, a takhle. Musí být prostě jasně definovaný proces. Tohle dá rozhodně nejvíc práce, mít jasně definovaný proces. Proto to i teďka to jako zdůrazňuji a říkám to, protože v těch firmách, i když si myslíte, že ty procesy jsou prostě jasně definovaný, tak většinou nejsou. Většinou, když se do toho potom jako pustíme do automatizace, nebo když vy se pustíte do automatizace, tak pochopíte, že ten proces chce ještě víc učesat. U tohohle bych ještě řekl, že samozřejmě
jednoduché úkoly, které teďka třeba uvidíte, tak budete schopni i sami si vytvořit. Já vám potom i ten příklad jako pošlu, že to budete moct jako využívat. Pokud máte Helios a Multisport, tak ho můžete rovnou použít a bude vám to fungovat. Případně si ho trochu upravíte. Ale my samozřejmě vám pomůžeme i tady s tou tvorbou těch úkolů. Že nám třeba zadáte ten úkol jako bodově a my ho potom pomocí našeho integrátora vám ten úkol vlastně pomůžeme vytvořit rovnou interaktivně a potom vám ho předáme. Tak, potom druhá věc, pokud máte ten proces jasně definovaný, tak je hrozně důležitý připravit produkční prostředí, tomu říkáme. Připravit, aby toho robota něco nepřekvapilo. Aby tam nevyskakovaly prostě nějaký jako okna navíc, prostě připravit ten Helios, aby tam zbytečně nemusel odklikávat prostě 10 menů různých. Prostě co nejvíc mu to zase zjednodušit, aby ten proces byl jako, nebo ten běh potom byl jako jednoznačný. Tak, například v prohlížeči se nastaví jednotná složka, kam se, třeba tady mám mírek sdílené, kam se bude ukládat ten soubor, který si stáhne, jo, a tak dále. Prostě v Heliosu si nastavím zase, já nevím, účtovací střediska, nebo jo, tady tyhle věci si jako přednastavím dopředu. Tak. A teď ukážu, jakým způsobem se zadává jako ten samotný úkol. Jo, tady je osnova, že nejdřív si nastavím nějak to prostředí, to vám jako ukážu, potom se přihlásíme do webové stránky Multisport, stáhnu si dokument, nějakým způsobem ho zpracuje naše AI, otevřu Helios, vytvořím nový záznam v Heliosu, zadám textovou položku v tom Heliosu, zavřu Helios a potom pro testování, jako pro zkoušení, zase uklidím Helios, že tu fakturu z toho Heliosu smažu. Takže já teďka budu ukazovat postupně ty jednotlivé body, které budu zadávat jako AI, jako našemu AI promptu, budu zadávat tady tyhle příkazy, které jsou textově zadaný a on bude generovat, já to hned ukážu, a on bude generovat ty příkazy. Jo, takže já ukážu naši aplikaci, kterou naši zákazníci už jako buď mají, nebo můžou získat. Stačí se nám ozvat, není vůbec problém. Pokud si platíte licenci, tak máte přístup i tady do naší aplikace. Teď tady ukážu, mám tady nějakou vzdálené Windows s Heliosem, kde se připojím, mám tam právě sdílenou složku, abych si tam mohl jednoduše překopírovávat data, nebo AI tam mohl překopírovávat data, takže já se takhle přihlásím. Teď ještě tady vymažu to, co tam bylo předtím. A funguje to tak, že vlastně vidím a můžu kontrolovat potom, co ten robot jako dělá. Takže vpravo vidím tu vzdálenou plochu, můžu tady jako i vidět, prostě, že tam vidí například tady ikonku koš, takže a můžu mu říct prostě takhle jako klikáním, takhle jsme dřív jako vytvářeli úkoly, že mu třeba řeknu tady dvojklikni na ikonu koš a on to rovnou udělá a otevře koš, jo. Ale samozřejmě už jsme mnohem dál, takže my mu tyhle věci zadáváme jako víc abstraktně a on tady ty kroky vlastně generuje sám. Jo, takže tady potom vidíte, vlevo nahoře se skládají jako ty jednotlivé kroky, kterými budeme postupně kontrolovat, jestli jsou správně, to AI-ko, a vlevo dole jsou proměny, s kterými budeme pracovat. Jo? Takže teď vám to všechno ukážu. Tak samozřejmě těch možností je tady v aplikaci vícero, ale tak nějak jako to funguje. A když vlastně budete chtít používat aplikaci, tak přesně tímhle způsobem, co já teďka budu dělat, budete postupovat. IT vám připraví nějaký tady ten vzdálený přístup do těch Windowsů s Heliosem a potom už, takže my teďka budeme potřebovat Chrome, tomu jsem říkal právě připravit si do prostředí, a Helios Innovio. A já se podívám ještě, jestli jsem něco, jo.
jestli se něco nezapomněl do taháku, takže nezapomněl. Tak, já si tam teda připravím si jakoby to prostředí, takže skopíruji si tam předpřipravený, abych to teďka nemusel složitě vypisovat. Takže nový projekt, zahodit a vložím si tam předpřipravené kroky, které pustím, jo, kde mám ten adresář sdílený, do kterého se budou ty dokumenty stahovat a potom tam samozřejmě heslo, abyste ho neviděli, když ho budeme vypisovat. No a teďka velmi jednoduše mu budu psát, co chci vlastně vykonávat. Jo? Takže já se první chci přihlásit do Multisport, přihlášení do Multisport. Samozřejmě neumím psát tak rychle, aby to bylo atraktivní, tak já ty věci budu kopírovat. A u tohohle chci říct, stačí napsat prostě tomu robotovi, otevři prostě nějakou novou stránku, napíšu mu tam tu adresu, potom mu jenom zkontroluji, že si není přihlášený, jestli vidí tlačítko přihlásit, tak se má přihlásit, pokud ne, tak se nebude přihlašovat. Jo? A tady mezi tím, než jsem to stačil vysvětlit, že jste mu tady slovně popsali, i odkud má vzít to heslo například, tak už se mi vygeneroval naše AI příkazy. U tohohle řeknu hrozně důležitou věc. AI prostě halucinuje. Někdy se stane, že tam napíše nějakou prostě ptákovinu a ono to nefunguje. Jo, takže je důležitý jakoby ověřovat, co to dělá. Takže já teďka, když dám uložit, tak ono to rovnou pustí a buď to bude fungovat, nebo nebude fungovat. A klasický krok je takovej, jak vlastně té tvorby je takovej, že vy jste ten arbitr toho, že AI mi tady sice něco vygeneruje, ale já to ověřím, že to funguje správně. Ale já teďka to nebudu ukazovat, ať nestrácíme čas, že tam budu to třeba znova přegenerovat nebo takhle. Já to jenom zkontroluji, že si tam nevymyslel nějakou blbost a dám to vykonat a on to vykoná. Jo? Je tomu doufám rozumět, že v tomhle tom kroku bych hned, kdybych to pustil, poznal, že to nefunguje. Jo? My vlastně nás ani nemusí jako v vozovkách zajímat, co tam to AI jako vygeneruje, protože když to funguje, tak prostě tak je to v pořádku. A kdyby to nefungovalo, tak bych to prostě mohl jako opravit zase nějakým způsobem. Já se do toho nebudu zaplítat. Tak já se jenom podívám, že mi to vygenerovalo všechno správně. Tak, jestli tam mám podmínku, mám tam zadání, mám tam vstupní Multisport heslo, jasně, je to správně. Takže on to rovnou teďka jako vykoná. Já vám to tady rozkliknu, rovnou uvidíte prostě, jak postupně bude ty kroky dělat. Takže on si otevře tady webovou aplikaci nebo webovou stránku a zadá do ní počká vlastně na tlačítko přihlásit, vidí, že tam je přihlásit, takže se tady tu podmínku bude vykonávat. Jo? Takže on rovnou vykoná tu podmínku. Tak. Ono občas tady třeba někdy trvá, protože tak tam bliká kurzor, tak ono občas to může zachytit, jako že je tam nějaká animace. Jo? Prostě dívá se to iViro na obrazovku a kontroluje, že je jako stabilní, že se něco stalo, že se něco změnilo, teď to zafungovalo. Takže důležitá věc je říct si, tohleto může halucinovat. Jo? Tady vám to něco může prostě vytvořit. Ale když vy si vyzkoušíte a takhle si projdete, že ten úkol funguje, tak už se nemění. Vy potom, když ho pouštíte dál, ten úkol, znovu a znovu a znovu a znovu, prostě 1000krát dokola, tak už s ní žádná halucinace tam nevznikne, protože ty kroky jsou jasně dané. Tak, doufám, že jsem to řekl dostatečně důrazně a nestane se mi někde, že by to vygeneroval nějakou hloupost. Tak, já tady dám zase další příkaz, mám to tady zase tohle nachystaný pro stažení dokumentu. Jo, je vždycky potřeba si jakoby ten úkol proklikat, napsat si ten scénář jakoby pro sebe ručně, co vlastně tam dělám třeba, nebo a tohle, a potom ho tady používat vlastně tady tu naší AI. Jo, že teďka jsem mu řekl, klikni na přehled vyúčtování, potom klikni na stáhnout fakturu,
Potom počkej na text done, protože ono, když se stahuje soubor, tak se to chvilku trvá a až je stažený, tak se vpravo nahoře v Chromu objeví done a potom dám jako odhlásit se. A potom zavřu prohlížeč, ať prostě, ať prostě po sobě jako uklízí protože už nebude třeba ten webový prohlížeč potřebovat, jo. Je to prostě ukázka, jo, takže teďka mu to takhle dám, on to rovnou udělá, klikne na přehled vyúčtování, teďka on to rovnou dělá, jo, tohle se tady vám, já to nebudu stačit asi všechno ukazovat, aby se to všechno viděli, protože iViro není jakoby prezentační nástroj, je to prostě nástroj na tvrdou rutinní práci, holky určitě potvrdí. Jo, takže teď se to stalo, vidíte, že teď ještě není vlastně vidět, můžu vám ukázat, že se tady stáhl nový soubor, tady vidíte nový soubor se stáhnu, jo, a prostě provedla se ta akce. Tak, pokračovat dál. Tak, zpracování dokumentu, teď mu zase řeknu, zase nemusím vůbec jako rozumět vlastně, jak se to vlastně tam vevnitř v tom iViru dělá, ale řeknu mu, že chci z adresáře sdílené již vrátit cestu k poslednímu uloženému souboru, který jsem teďka objevil, a tento soubor vytěž jako fakturu. Tak jestli se dívá Peťa, tak dívej, zrovna se nám to stalo, že tady teďka by to nezafungovalo, ale já to nebudu ukazovat, že to nefunguje, já tady rovnou dám přegenerovat. Prostě hold jako AI někdy jako halucinuje, někdy to tam prostě nedá. Někdy si moc chce tu práci jako ulehčit. Jo, ale má tam přidat jako Python kód, jo, tak vidíte. Děkuju za hezkou ukázku, AI že teď to zafungovalo. On nejdřív musí zjistit ten poslední soubor a potom ho zpracuje jako fakturu. Jo? Takže já teďka dám uložit a on teďka rovnou udělá. Tak vidíte, že tady našel ten poslední soubor, nová proměna a teďka za chvilku se tam objeví vytěžení té faktury. Jo? A teďka tady vidíte vlevo dole, já doufám, že to je zřetelný, vlevo dole je teďka vytěžená celá ta faktura, nebo to může být jako vlastně jakýkoliv dokument. Jo? Ale samozřejmě potom se v tom vyznat, teďka hledat v tom ty hodnoty, proměny a takhle bylo by to všechno komplikovaný, tak mu to vlastně jako velmi jednoduše zase zadám textově, co s tím má dál udělat. Jo? Takže pokud to teďka všechno tohle jako prošlo, takže já mu zase dám další akci, že chci otevřít Helios. Jo? A tohle je třeba už krok, ze kterým si prostě konkurence jako těžko poradí nebo neporadí v tom, že ovládat desktopové aplikace obecně. Jo? To nemusí být Helios, může to být úplně jako jakákoliv jiná Windows aplikace, kterou my prostě takhle řekneme robotovi, dvojklikni na ikonu Helios na ploše, nebo tam může být třeba otevři exe soubor prostě a dát mu tam přímo cestu. Jo? Těch možností je vícero, tady je to zase ukázka, aby to jako vypadalo atraktivně. Jo? Takže on dvojklikne na Helios, potom počká na text prezentační licence, protože samozřejmě Helios se otvírá delší dobu, tak mi tam je vždycky dobrý čekat na nějaký text, ať poznáme, že už ta aplikace je puštěná. Potom kliknu na fakturace a přijaté faktury, abych mohl ten dokument jako založit na správné místo, takže teď ho nechám, ať to udělá. Tak se můžeme na to rovnou dívat. Si kontroluji čas, jak to stíhám, já to trochu urychlím. Teda neurychlím tu práci, protože hold jako iViro je tak rychlý, jako jsou rychlý ty aplikace. Jo, samozřejmě vyčtení dokumentu probíhá na pozadí, nebo třeba vyčtení e-mailů a takhle to probíhá na pozadí, ale tady tohle hold prostě je stejně rychlej jako člověk při tom zadávání. No a vidíte, že jsem se dostal do faktur a přijaté faktury, takže já mu teďka tady řeknu, ať založí nový záznam zase mu přidám další akci. Jo, ono je dobrý tady ty akce takhle přidávat postupně, protože
máte nad tím větší přehled, jo. Ono by to jako vždycky je dobré to jako rozdělat do jako funkčních celků, že si prostě můžete otestovat, když to třeba neprojde, tak se vrátíte jenom o kousek dál, abyste se nevraceli vždycky jako úplně od začátku, jo. To je prostě nesmysl. Vždycky je dobrý dělat to jako po kouskách, jo. A my samozřejmě pracujeme i na tom, že i tady tu práci vlastně tady tu jakoby testovací za vás, že vy si vyzkoušíte, že to funguje, že to prošlo a tak dále, že to je stabilní, tak i pracujeme na tom, že i tohle to udělá jako agent, jako za vás. Že vy mu zadáte ten úkol prostě takhle jako štrudu textu a máte výsledek. Jo? Takže on teďka, jo, asi tam chodí nějaký dotazy, tak když tak klidně potom pár přerušuj, to je v pohodě. Teďka tady už to nemusíme kontrolovat, tady nechám ho, napsal jsem mu, napsal jsem mu, ať vytvoří nový záznam, potom, že jsou to faktury přijaté tuzemsko, protože se to týká toho multisportu, a potom mu vysvětluji jenom věci, které nejsou jako zřejmý. Jo? Třeba ta položka IČO se jmenuje v Heliosu IČO DPH, DIČ DPH, tak já mu musím říct, hele, zadej mi DIČO jako DIČO DPH, jo? Ale třeba u datumu vystavení mu napíšu jenom prostě zadej datum vystavení. A on si sám, tady vidíte, datum vystavení, on si sám vezme z té faktury vlastně to datum. A stejně tak i ta splatnost, jo, je to úplně stejný. Jo. Můžu mu to napsat takhle jednoduše, zafungovalo to super. Ale třeba číslo faktury se jmenuje v Heliosu tady tímhle evidenční číslo daňového dokladu, tak já mu to prostě musím napsat. Jo. Samozřejmě pracujeme i na tom, že i tady ty taháky mu vlastně jako dáme, aby s tím uměl pracovat ještě jako úplně sám, ale to ještě teďka nemáme. Ale máme to v plánu, abyste mu to mohli zadat jenom takhle a on už věděl, kam to zapisovat. Jo. To všechno na těchto věcech postupně pracujeme. Tak, zase vám ukážu, doufám, to budu stíhat, jak to všechno dělá. Vytvořil nový záznam, vybírá teďka tuzemský faktury a teďka vypisuje ty otravné věci do formuláře. Tak, jo, datum vystavení, datum splatnosti, potom evidenční číslo dokladu. Jo, všechno tady vidíte krásně, máte to 100% pod kontrolou, že tam nedělá žádný, že si tam nevymýšlí žádný jako věci, žádný halucinace. Jo? A když tam něco zahalicuje, tak to okamžitě odhalíte. Tak, další krok je, já to trochu urychlím, další krok je zadání položky, takže textové samozřejmě, protože to je nejjednodušší, na nic složitější teďka nemáme čas, takže já mu takhle zase zadám, že má kliknout na, to tady vidíte, kliknout na položky, potom vytvořit novou textovou položku pomocí klávesové zkratky F2, on ví, co je F2, tak mu to nemusíte psát, potom zadej do popisu, tam si můžete vymyslet, co chcete. Třeba tam jsem tam napsal obsah proměnné, popis první položky z faktury. Jo? Takže vidíte, že on do toho popis tady dá první, když tomu rozumíte, tak vidíte, že to tady je, ale nemusíte vůbec rozumět. Je to items, první items a description. Jo? Takže vám tady tuhle větu to přeloží do jazyku toho robota a vy tomu vůbec nemusíte rozumět. Stejně tak, že má zadat do celková cena z DPH, zadej celkovou hodnotu faktury a potom ulož kliknutím na OK a potom ulož jakoby tu položku a potom ještě jednou musím kliknout na OK, abych uložil celý záznam. Jo, takže zase mu to tady dám, ať to jako vykoná. Jo, zase to tady musím posunout. A zase není to prezentační nástroj, ale takže tam tohle to je nějaká informace, která byla v té, zase tam si můžete vymyslet cokoliv, jo? Tam může napsat cokoliv do toho. Tak uložil a máme to. Vlastně tak, prošlo, vidíte, že tam je nová faktura vlastně a já teďka zase tohle je ukázkový příklad. V klasickém příkladu by to fungovalo tak, že tam těch faktur zadá, prostě, že si je nejdřív stáhne a potom je všechny zadá, ale zase na tohle teďka vůbec není prostor to ukazovat, takže ukážu jednu fakturu a zase po sobě jako uklidí, jo? Že prostě zavře Helios a je to. Tak, já si ještě kontroluji čas, jo. Takhle.
Tak, teďka mu řeknu, ať zkontroluje text zase. Než zavře ten Helios, tak jenom zkontroluje, že se dostal do tady tohohle stavu, že se to uložilo, protože to ukládání chvilku trvá, tak mu řeknu jenom, ať počká na text přijaté faktury a potom zavří Helios pomocí zkratkové klávesy a potvrd to ano. Podívám se, že to tady udělal, tady asi není moc co zkazit, takže takhle to tam zadám a on to rovnou udělá a je to. Tak. Super, zafungovalo to všechno. A teďka je věc, teďka je úplně ideální, to, že to projde takhle jednou, to se může stát, jo? Že to projde a prostě a bez chyby, jo? A takhle. Ale ten úkol poběží prostě, vy ho chcete otestovat, že pořád funguje dokola, že pustíte 100krát a on 99krát projde, jo? Takže když teďka pustil ten úkol znovu, tak on projde, ale skončí na tom, že ta faktura je tam už zadaná, takže to mě nepustí dál. Tak já potřebuji tu fakturu uklidit, abych to mohl otestovat, že to funguje. Tak. Takže já mu teďka dám, protože člověk je tvor líný, tak mu tady dám jako zase AI-ku, ať mi to uklidí. Takže aby vlezl mi zpátky do toho Heliosu a tu fakturu mi smazal, ať ji můžu znovu tam zadat. Jo? Doufám, že to je to pochopitelné, že to vysvětluji dost jednoznačně. Tak, takže teď jsem mu tam řekl, ať prostě zase zpátky otevře ten Helios, ať zase počká na tu prezentační licenci, ať zase vleze do fakturace, faktury přijaté, tentokrát ať klikne na tady Multisport Benefit, zmáčkne klávesovou zkratku Delete a klikne na tlačítko OK, jakože to potvrdí, potom počká, než zmizí tady to okýnko, teďka tam kliká, teďka počká, než zmizí tady ten dialog v Heliosu, tady proces mazání, jo, a potom zavřu Helios a mám to. Tak. A jsem zpátky. A teď bych vysvětlil právě to, že jako iViro jako mocný automatizační nástroj, že jsou tady nějaký prostě režimy další, který jsem ani nevysvětloval a teďka na to je ta hodná chvíle. Já chci, aby tady to mazání té faktury to dělalo pouze v testovacím prostředí. Nechcete, aby vám to mazalo faktury v produkčním prostředí. Takže si tady jenom na tom úkolu, nebo na tady téhleté akci, si pravým tlačítkem mu jenom řeknu, hele, tohle dělej pouze v testu. Jo? A tím pádem, když jsem teďka v testu, tak on to udělá. Ale když to potom přepnu do produkce, ten běh, tak už to neudělá, nechá tam tu fakturu být. Jo? Takže já teďka teda udělám to, že pustím znovu ten celý úkol, uvidíte, že se tady smažou ty proměny, že všechno se vlastně vynuluje a jede se úplně od začátku a vyzkoušíme, jestli to celý funguje. Jo, a možná už bych, dobrý, a já to nebudu začít asi popisovat, jak to bude rychlý, takže když tak jenom tak jako orientačně. Jo, takže teďka otvírá tady tu webovou stránku, samozřejmě i nebudu to víc komentovat. Teď se tam bude přihlašovat. Tak, to bude chvilku si trvat, někdy to trvá díl, někdy je to rychlejc. Jo, samozřejmě tohle to se týká jakýkoliv webových stránek, jo, nebo jakýkoliv portálů, nebo můžu ty informace získávat třeba z nějakého jako systému úplně jako jinýho, nemusí to být webová stránka, může to být prostě třeba adresářová struktura, nebo prostě odkudkoliv, jo. Teďka kliká na vyúčtování, teďka tady klikne na stáhnout fakturu, teďka čekal na tady to done, jak je nahoře, všechno prošlo. Tak, klikne na ohlásit, aby se po sobě uklidil. Teďka zpracuje tu fakturu. Vidíte, že vyčetl druhou fakturu, teďka jakoby s číslem 2 je tam vyčtený nový soubor. Teďka se potí naše AI, že vyčítá tady ty invoice data, jako celý informace o faktuře. Už to jako udělal, ještě než to zase nenatrénoval komentování. Takže zase otvírá Helios, čeká jako na licenci, na text, že už je Helios otevřený. Teďka tam prostě zadá tady tyhle ty položky rovnou a
Teď už to dělá prostě kompletně sám. A hlavně tohle už nedělá jako AI. Vlastně to rozhodování nebo všechny tady ty kroky jsou jasně striktně daní. Nic se tam jako nezmění. I když vyjde nová verze GPTčka nebo prostě nějaký jako jinýho modelu, který používáme, tohle se prostě nezmění. Vždycky to bude takhle fungovat. Tak. Teď jsme se dostali teďka napsat ten text, teďka klikni na položky. Tak, jestli to projde bez chyby, tak budeme na konci improvizovat. Pokud to někde skončí chybou, tak improvizovat nebudu. Tak si klidně připravte nějaký jako dotazy a já to budu zkoušet. Zatím to vypadá, že to všechno prošlo. A dokonce pak tam teda bude i to na konci, že to jako po sobě ještě se jako uklidí. Jo? Takže teďka to prošlo všechno. Já mám z toho radost. A ne, že by to jako běžně neprocházelo, to ne, tady ty běhy už potom jako fungují. Tak a teďka viděli jste, že tam ta faktura je založená, všechno tam je a teďka zase po sobě uklidí, protože jedeme v tom testovacím módu. Jo, tak, on po sobě teďka uklidí. Tak jo, klidně, za mě je to, já se podívám ještě do poznámek. Já, Mirku, možná Jo, jenom že bys ano, dodal, že vlastně takhle, když se tahle automatizace nastaví, tak tam jde ještě nastavit, kdy má probíhat, kdy má se opakovat. jo, já teda počkám, až to doběhne a ono jde vlastně, tohle by nedávalo úplně smysl, že jo, každý den říkat, jak to má pustit, ale vy si tady můžete samozřejmě nastavit, kdy se má ten úkol, vidíte, že tu fakturu teďka smazal a můžeme vlastně jako to pouštět znovu, jo. Tak, a tady právě nastavení, až to doběhne. Tak, teďka, jo, už to doběhlo, jo, zavřel se, on čekal, až se zavře ten Helios. Takže teďka tady ještě můžu samozřejmě nastavit, kdy se má ten úkol jakoby vykonávat, jo? Třeba jako jednou denně a v kolik hodin, jo? Nebo jo? Můžu tady různě si to jako nastavit, jo? Co jsem ještě třeba vůbec jako o čem nemluvil, viděli jste, že tam vypisuje jako datum a čas a takhle a to všechno lze nastavit samozřejmě zase podle vašeho nastavení, který máte v systému, prostě podle jazyku a tak dále. Tady jsou ukázky, jako jak to vlastně vypadá, aby se mu to museli složitě vysvětlovat. Je toho hodně. Ale samozřejmě potom máme i ještě, tohleto je nastavování a spouštění scénářů jako nejjednodušší cesta, ale pro komplexní prostě scénáře, pokud je jich jako víc, jsou složitější a takhle, tak ještě máme aplikaci Orchestrátor, ve které běží potom jako kompletně na pozadí tady tyhle ty všechny úkoly, jo? Ale to je na jinou debatu potom, nebo na jiný workshop. Jo, takže za mě je to tohleto všechno, je to prostor pro dotazy, viděl jsem jeden, že tam skočil, tak klidně se ptejte. Tak já ho možná přečtu. Dobrý den, pokud pracuji s Helios, tak mu nejprve nemusím ukázat cestu, jak a kde klikat, stačí přidávat akce a Iviro už ví, co má dělat. Děkuji. Teď jsem tomu... Jestli pokud pracuji s Helios, tak mu nejprve nemusím ukázat cestu, jak a kde klikat. No já mu musím jako to popsat, jo? Jako kde to má, protože každá firma tohle má jinak a je potřeba mu to jako popsat, jo? Tady jak je to... tady, jo? Já mu prostě řeknu, potom jdi do pořadeče fakturace a potom na přijaté faktury. Tomu tam musím jako popsat. On si to jako sám nevymyslí, kam má, to nemusí být faktura, to může být klidně něco jiného, jo? Pardon, tam někdo mluvil teďka? Klidně se ptejte. Dobrý den, jsem slyšet? Můžu? Ano. Ano, dobrý den. Já se jenom zeptám, tohle vlastně ve finále mně to připadá jako makra v Excelu, akorát víceméně ty makra za mě zadává vlastně teda ten robot, je to tak. Ve finále ty příkazy za mě píše ten robot, když dělám ty příkazy, že ve finále to, co dělám v Excelu pomocí maker, tak ve finále teď za mě dělá on. Jo, tohle to jsou takový makra, ale ne na Excel, ale na Windows aplikace, které nejdou jiným způsobem ovládat. Já to chápu, ale je to prostě hodně podobný systém, teda tím pádem. Řekněme, jo. Já neznám makra v Excel, ale dovedu si asi představit trošku. Dobrý, OK. Když říkáte, že se tam dá nastavit, že má běžet třeba v 1 odpoledne nebo v 1 v noci,
Mhm. Musí to být spuštěný někde na tom počítači na pozadí, vlastně, že já si to spustím a já to tam mám furt na pozadí někde spuštěný, nebo jak to funguje? Jo, přesně tak. Pokud, ano, můžete to mít takhle jako puštěný, tady se to přepne do automatického režimu, máte ho takhle prostě jako v pozadí a můžete na Mhm. tom počítači pracovat a on na tom vzdáleném RDP to dělá. To je nejjednodušší způsob. Ale potom máme ten orchestrátor, kde to tam potřebuje nainstalovat Windows aplikaci do Windows serveru, kde vám potom běží ten úkol úplně bez vás. Vy ho takhle jako odladíte a potom ho vlastně jako vložíte do toho orchestrátoru. Na tom serveru někde. Na tom serveru. A potom vůbec nemusíte mít ani tenhle počítač jako zapnutý. Takže tím pádem mě odpovídáte na to další, protože víceméně, když by mě to běželo na mém počítači, tak by mě zajímalo, kolik výkonů mě to vezme ze standardního toho, jo, při Jo, používání. Protože víceméně potom, kdyby mě to běželo na mém přímo počítači jako jasně. někde v pozadí, tak to určitě něco bude brát. Jo. A Něco to otázka bere, kolik. jo, ale není to nic jako závratného. Tohle to je nějaká ubohá Windows, virtuální Windows mašina, takže není to nic závratného. Jo? Totiž jako ty nejsložitější věci se dějí jako u nás v cloudu. Jo? A když to tady ukážu ještě, já to mám tady nějaký staný někde, tady. Jo, vlastně ty nejsložitější věci probíhají kompletně v cloudu. Jo? Tady je to vlastně vyznačený, že data se ukládají, to je jako hrozně důležitá věc, jako data, vlastně všechny, jako žádný hesla, ani ty screeny obrazové takhle se neukládají u nás. Všechno se ukládá u vás, ale u nás se pouze vyhodnocuje. Jo? Takže tak. OK. A ještě poslední teda dotaz. Určitě je dobrý to mít rozdělení na ty úkoly po těch menších otevření a tohle. A je pak vůbec možnost, když tam je někde chyba a nedaří se to dohledat, je vůbec lepší smazat celý ten úkol a zadat ho radši znova, nebo případně tam hledat tu chybu, jestli to zkusí opravit. Co je lepší z té praxe? Je lepší ten příkaz kompletně zmazat a zkusit to udělat znova, nebo hledat chybu? No, ono se to nejlepší je, ono vám tady tu chybu jako poznáte. Já teďka přemýšlím, to jsem si na to nepřipravil, jak to rozbít. Já to nějak rozbiju, jo, a ukážu, jak vypadá chyba, jo, takže já tady napíšu třeba, nevím, počkej na tlačítko, nebo, ježiš, jak to rozbít, abys to nerozbil úplně. Tak kdybych napsal počkej na tlačítko a napsal tam nepřihlásit, ale překlep bych tam udělal bych tam Tak, jo, já to udělám přihlásit. takhle, ano, teďka to dám spustit a uvidíte, co to udělá, že to nic neudělá. Aha, ale jo, ono to skončí. Jo, my tam potom máme ještě podmínku, že ono to jako kontroluje, že je vidět. Ono to nejdřív čeká a ono to skončí teďka na tom rovnou, že to nenajde. Tak, a to stačí vlastně, jo. Takže červeně to vidíte hned a pak i v běhu vlastně to bude vidět tady v tom běhu, ale já jsem to nepustil. Jako to můžu ukázat ještě jako jednou, jo. Teďka to bude čekat já nějakou tam teďka timeout, je tam nějakých 10 vteřin, myslím, nebo ono to možná čeká i nějaký, jestli tam někde bliká kurzor, tak to třeba chvilku trvá díl, ale prostě neprojde to dál. Jo, aby... Tak si ještě teda posledně, ještě to proběhne. Nevím teda, jak vy ten Helios do detailu znáte, teda, když máte tuhle... Já osobně moc ne, ale kolegyně ho znají perfektně. Jde mě o to, že když si dělám svý vlastně další okna a může to mít vlastně jiný název, nebo přejmenuju standardní název na jiný daný položky daného okna, tak on bere se dá říct kmenovou, ten kmenový název, jak se to jmenuje, anebo to může brát i ten můj přejmenovaný. Vlastně já si vytvářím svůj další okno v Heliosu, který budu zadávat třeba, já nevím, tam můžu mít termín ukončení zakázky pro, já nevím, někoho. No, a udělám si okno, je tam datové, pojmenuju si to. Jo, my si dají tohle, jo? No, položky. Přesně tak. Jo, a ne, tak vy jste to tam měl totiž v tom kroku, protože vy jste to měl ditch DPH, jo. A teď on to bere vlastně z toho přehledu. A kdybych si tuhleto pole přejmenoval a měl ho jenom prostě přejmenovaný na ditch, tak vlastně on ten Helios to bere jako kmenově, že vlastně furt se to tváří jako ditch DPH jenom pro ty lidi, co si to vlastně v tom zobrazení vidějí, že to je třeba jenom ditch, jo.
Jo. A to tam jde v tom Heliusu udělat. Zatím teda, co Jo, jsem tak, viděl. tak super, tak přesně, jo, když, jak jsem říkal, ideálně co nejvíc ulehčit tomu robotovi tu práci, takže když mu to přejmenujete na Beach, a nebo tam DJPH, tak tím líp, jo. My máme asi nějaký Helios, víte co, my máme asi nějaký demo Helios s nějakýma demo datama, úplně neupravený, takže jo. Pokud to nastavíte tak, aby to souhlasilo jakoby... Tím, že to, co vidí. Takže je to tak, co vidí. Ano, ne, jak je vlastně nastavený jakoby přesně tak. Helios, Jako ale uživatel. to, co na té stránce vlastně uvidí jako uživatel. Ano. Přesně tak. Takže teď se nám podařilo teda vyvolat tu chybu, takže vy se teďka tady podíváte do posledního běhu, vidíte, já jsem to neuložil, jo, vždycky dobrý ten projekt před pouštěním uložit, takže teďka se tady můžete podívat, jako co se stalo. Tady máte kompletní logy, jo, neúspěšný, trval minutu a rovnou se tady podíváte textový logy pro masochisty, ale pak je tady jako, že se dojdete někde tady na konec a uvidíte prostě, co se tam stalo, že se to jako nepovedlo. Jo. Že něco měl hledat a teďka, jo. A tady je to, já to ukážu tady. Teď jsem to... Jo, tady na konci vidíte, že nenašel tady ten můj nesmysl. Jo, a hned víte prostě, co se stalo. Děkuju. Tak. To asi za mě všechno. Jo, a tady vlastně vidíte i jakoby ten, jo, tady prostě přesně vidíte, jako co se stalo. Nejenom logy pro masochisty, ale i tady vidíte. Jako, Předávám prostor pro ostatní dotazy. Tak já jsem se teda ještě chtěla zeptat ohledně toho Heliosu, jak jsem psala tu otázku. Je možný teda buď to jakoby popisně zadávat, jakoby to, co má v Heliosu dělat ten robot, anebo i teda tím, že jakoby budu klikat v tom programu Helios přímo a on se bude dívat a tvořit si ten zápis, jako kdyby sám? Takhle. To je moc hezká věc, ano, rádi bychom to, doufám, že to Peťa poslouchá teďka. Ano, ještě tohleto nemáme jako v produkční kvalitě, aby to bylo schopný takhle dělat. Jo? Jste mu schopná ukazovat ty úkoly tady tím jako klikáním, že mu to vlastně jako tady popisujete, jo? Prostě klikni mi tady, jo? Ano. Třeba a takhle, ale tím, že to odkoukává, tam ještě nejsme. Jo? Tam to je ještě jako level trošku dál, protože on už potom musí víc chápat i jako vlastně proč to dělá, zná trošku víc ten Helios, takže ano, tam se dostaneme, ale teď v současné chvíli to nejde. Takhle. Že teďka jakoby popisně se mu píše, jak jste ukazoval do toho zápisu, klikni, přesně, a on si to na té stránce vyhledává jakoby sám. On to dělá potom úplně sám. Ano, jo, říkáte, jak se přesně ty položky nebo ty pořadače nebo všechno, jak se to jmenuje, tak tím on se to jako hledá. Jo, přesně dobře. takhle. Jo. Ale další mezikrok bude ten, že vy mu to napíšete jako víc abstraktně a on už si to jako dohledá sám. Jo, to bude jako ještě další level. Jo, někdy za pár měsíců doufám, že se tady do toho dostaneme. Jo, ale i tohle to je zase, jako je to naprosto zjednodušení práce, je to jako velmi jednoduchý na pochopení. Jo. Dobře, děkuju. Tak. Tak má ještě někdo nějaký dotaz? Nikdo nechce improvizaci, to mám radost. Protože já jsem třeba teďka ukázal jako jenom jednu část, vlastně jeden příkaz, jo? Jenom abyste věděli, jeden příkaz a my tady máme ještě jako mnohem, vlastně dva příkazy. To je to vytváření akcí pomocí AI a vlastně zpracování toho dokumentu pomocí AI. Ale my máme ještě jako jeden naprosto skvělej, to možná ukáže příště Peťa, skvělý příkaz, kdy pomocí AI můžeme vyčítat informace z obrazovky, ze souboru, ze schránky, z proměnné a strukturovaně někam uložit, což je jako naprosto jako skvělá věc, jako kolem které by se taky dalo jako hodinu mluvit. Můžu jenom ještě poprosit, jak jste ukazoval předtím ten dokument ohledně toho, kde se co ukládá, co se kde zpracovává u vás na cloudu a tak dále. Mohla bych poprosit o zaslání? Tady toto, tady ano. Tohle to dokonce i na našich stránkách. Je to i na vašich stránkách. Já bych to potřeba pro naše IT právě. Určitě, je to v patíčce, jo, oni se na to ITáci ptají často. Ano, přesně.
bezpečnost je pro ně důležitá. Ano, Kde ano, to je? ano. Tady někde to je ochrana osobních údajů. Ne. Báro, můžeš mi dokumentace, my to někde máme. Já vám to GDPR. Ochrana, tohle je myslím ono, tohle je ono. Ne. No, tak to už klidně je. vám to pošlu. Dobře, Jasný, děkuji ale moc. je to tady to máte, jo, tady. Dobře, děkuji Tak. vám. Dobře. Že se zeptám, jak jsou na tom testovací verze? Je možná nějaká testovací verze nebo nějaký ten na 14 dní nebo na týden zkusit si něco naprogramovat, že to opravdu proběhne, že to má význam a pak to vlastně u vás jako poptat a teprve mít licenci nakoupenou, nebo jak tohle to No, funguje? nejlepší je jako rovnou tu věc jako dělat. Nejlepší, tohle se nám jako moc neosvědčilo, protože je to takový, jsou tam ještě jako nuance, který je dobrý rovnou dělat s naším zkušeným člověkem, který klidně pomocí, když vy si nachystáte to produkční prostředí, jako jsme řekli, jako na tom začátku, a vy si jako nachystáte ten úkol, tak potom je schopnej tímhle způsobem, třeba pomocí během 2 schůzek, náš konzultant vám rovnou vytvoří ten úkol. Jo? Takže tady není potřeba se to jako zkoušet vlastně, že tam jako něco funguje, něco nefunguje. Spíš je potřeba se to jako vyzkoušet a nám jako nejlíp funguje tady ten způsob. Jo, řeknete, ano, mám o to zájem, my to s váma rovnou uděláme, pokud to během prvních 2, 3 schůzek nejsme schopni jako zprovoznit, tak třeba pak nemusíte už jako platit jako dál vlastně licenci takhle, ale nejlepší je si to jako rovnou vyzkoušet na nějakým rovnou. Tak jste to docela dobře nakous, takže pokud by byla schůzka, během 2 schůzek se to nevyřeší, zjistí se, že to je fakt zapeklitý, že ty požadavky jsou opravdu ještě v té fázi, že to neumíte, nebo ještě to nedáte, nebo až to posunete, tak i tak zaplatím vlastně za ty 2 dny toho konzultanta a nic nemá. Nebo jak to je? Jo, super dotaz. Je to tak, já to nechci tady úplně říkat naplacat to, když tak na konci vystříhneme. Je to o tom, že většinou ten problém bývá na straně toho procesu. Jo? Že ta naše technologie ty věci jako zvládne, ale ten proces je tak neučesaný, že vlastně je to tak příliš jako složitý, košatý a roztříštěný, že se to nemá smysl jakoby automatizovat. Jo? Že tohle to bývá jakoby největší problém u toho. Že to není jako chyba na naší straně, že by něco iViro nezvládlo. Jo? Je to takhle to je u nás. Takže odpověď je platím. Dobrý. Ideální je na začátku rovnou prostě, tak zase, aby se to jako i brali jako vážně vlastně vy z vaší strany, aby jsme prostě tomu věnovali ten čas, jo, protože máme zkušenosti takové, že když zákazník si to jako může vyzkoušet, tak si to pořádně jako nevyzkouší, ale když se za to platí, tak ten člověk i v té firmě na to má prostě dedikovaný čas, prostě má to tu hodnotu rovnou, protože prostě už to stálo nějaký peníze, věnuje tomu ten prostor, jo. Takže tohle se nám takhle osvědčilo, tak to takhle děláme. Já se na to ptám, protože ten proces víceméně jako tam je daný, ale to, co má vyčítat, není úplně učesaný, tak jak jste řekl. Jo, víte a mám co? strach, strach z toho, že jak to není učesaný, tak tam budou problémy, proto jsem se ptal. Rozumím. Víte co? Tohle to vyřeší jedna konzultantská schůzka, kdy my vlastně na začátku stejně jakoby verifikujeme ty požadavky toho zákazníka, jestli to není jako úplně něco šíleně jako složitýho nebo takhle. Takže a tady tu schůzku klidně můžeme udělat, nebo za tu se neplatí samozřejmě. Jo. Dobrá, děkuju. Tak pokud nikdo už žádný dotaz nemá, ještě dávám poslední šanci. Tak tím pádem moc děkuju Mirkovi za ukázku. Děkuji vám všem, že jste se připojili a že jste s námi zvládli tady ten první pilotní webinář. Celý odkaz vám zašleme a
Když byste měli zájem o, já vám tady nasdílím ještě poslední slide obrazovky. Tak, pokud byste měli zájem, určitě můžete nás kontaktovat přes web, můžete kontaktovat přes Avaplace pana Pepu Truhláře, nebo pokud tady jsou naši zákazníci, měli byste zájem o to zkusit si tu aplikaci využívat, tak se ozvěte svým konzultantům a není problém. Moc vám děkuju všem za pozornost, přeji krásný den. Já děkuju za pozornost a skvělé otázky. Tak a budu se těšit, že se s vámi potkáme jako zákazníci. Tak jo, nashledanou. Naschle. Nashledanou. Nashledanou.